Zdravíčko, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa. Vím, že jsem teď delší dobu, skoro 14 dní, nevydával videjko, ale je to z toho důvodu, že je tak nesnesitelné vedro, že i pro moji masku je to bohužel moc. Nicméně to nic nemění na tom, abych nesledoval náš YouTube, a to jak český, tak i slovenský. A můžu vám říct, že to, co se teď poslední dobou děje na československém YouTube, je poněkud, jak bych to nejlépe řekl, takové to slovo, no prostě je to katastrofa. Každopádně, o co se jedná, Šopakolik Adel, nebo jak ji přezdíváte, ta Adel, nebo podobně, tak tady začíná uřádovat takové p***ně a takové h***a, že to svět neviděl. Já neříkám, že můj obsah je úplně ten nejlepší, samozřejmě, ale k tomuhle se vyjádřit prostě musím. A musím se stát prostě součástí hnutí kampaně hashtag stop. Šopakolik Adel. Pokud s tím souhlasíte, tak tento hashtag napište do komentářů, můžete si ho skopírovat s názvou, případně z popisku videa, který budete mít pod videem. Logicky. A o co se vlastně na Šopakolik Adel, nemusím zmiňovat, kdo to je, nebo jaké kauzy tady jsou, protože těch kauz je opravdu hodně, až bych řekl, že úplně jako nesrovnatelně hodně. A čím víc tak točí na YouTube, tím horší to je, a to si nedělám srandu, a tyhle ty osoby by měly mít celkový zákaz vystupovat na jak československé scéně, tak i té celosvětové, prostě celkově na internetu, když to takhle zhrnu pěkně do jedné kostky. Co chci říct, nepodporujte tuto osobu, v žádném případě nepomáhejte, neprojevujte žádný zájem a ta osoba sama na tom YouTube zanikne. Je to prostě pravidlo jak YouTube algoritmu, tak i toho tvůrce samotného, pokud nebude mít od vás nějakou odezvu, ten tvůrce samotný skončí a už se k tomuto vracet nebude. Proto vás tady všechny vyzývám, klidně to sdílejte dále. Stop Šopakolik Adel. Okamžitě. Žádná podpora, žádná odezva a garantuju vám, že ona skončí, protože stejně už má i problémy se zákonem, falšuje si paragrafy, což je to nejhorší, co může být, a myslím si, že za mě se její konec rapidně, ale rapidně blíží, a my to můžeme jenom urychlit tím, že nebudeme dávat této osobě žádnou zpětnou vazbu, ani jako osobě jako takové, ani jako tvůrci jako takovému, prostě stop, jako by neexistovala. Pokud máte u ní follow, případně odběr, odebrat, neozývat se, nesledovat, a to je to nejlepší, co můžete. Takže tímto vás všechny vyzývám, přestaňte ji podporovat, sdílejte to všem a řekněte jim, a to okamžitě nechají. To samé i posměšky nebo nějaké narážky vůbec. Dělejte jako, že tato osoba neexistuje, a budeme se mít hned na tomhle československém YouTube o něco lépe. Děkuji vám za to, mějte se, užívejte prázdniny a hlavně ve zdraví. Čus.